Oni jste vlastně mu přinesli taky, vy. To se šeltíka jste koupili. A tam je na to napsaný. Taky strejda a teta. Tam je to maličký. Jo. Strejda a teta. Tady. Děkuju. Tak trošky. Dám. To je barunky. To je tvoje. Jdám krtek. Řekni krtek. Je to stejda vypadlý potom. To je hezký, děkuju. Tak, to je. A kokrtko cestoval. Tačka. Je to tačka moje dědeček. Nebo tačka, no, to byl dědeček. Tak, děda. Jo. Děda, ne maminka. Děda, tady je děda vedle. Dědovi. Dědečkovi. Děda. Tady taky děda. To budou teda záběry. To je novelká bára. Děda. Děda. Já, že jste jí také trošku podrnatý vzal vás. Děda, děkuju. Teď máme oba vlnitý s Luborem trochu, takže... To není děda, tam je to. No, to by měl všechny dárky Lubor. To je barunky, tak si to rozbál. Barušky. Tak stoj na stoleček, jo? Dej to na stoleček, Baru. Tak, dáme to na stoleček, tak to rozbalí. Je maminka. Jako maminka, jako je babička. Jako maminka. Maminka? Jo, jsem maminka. Děkuju. Tohle je babička. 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 Děkuju. Babička. Děkuju. Co si tohle, holka? To je tvoje baru. To je barborky. To je barborky. Jú. Tady. Tak to dáme na stoleček, jo? Jasně. Tam to asi nevyzvedme, ne? Figurka. Tohle chce. To je barunky. Taky na stoleček. A to jí rozbalte, Dariu, už to. Je. Balony. Tak si ho dej taky na stoleček, jo? No. To je krásný. Kopačák. Baru, tak si ho tady taky položím. Nedám. Ona to pak položí, až ponese další dárek. Tohle. Zvláštní věc. Úplně odbočí, normálně. Baru, teďka tam má ještě dáreček tak, nějaký. Pro maminku. Tohle pro maminku. Mamince. Mamince. Mami je pro sebe, víš? Tak. Děkuju. Ještě.